Ahoj, jmenuji se Pavla a dnes vám ukážu, jak jednoduše opřipomínkovat metropolitní plán. Jistě vás stejně jako mě zajímá, co se plánuje ve vašem okolí. Co bude stát na pozemku v sousedství. Bude tam park, o kterém se bavíme už několik roků? Mě jako mámu dvou capartů to tedy rozhodně zajímá. Jsem člověk zvídavý, takže jak na to? Ve svém počítači do internetového vyhledávače zadám jednoduše metropolitní plán. A hned na prvním místě mezi odkazy se mi zobrazí odkaz na adresu metropolitniplan.praha.eu. Kliknutím na tento odkaz se dostávám přímo na stránky metropolitního plánu a hned jako první políčko vidím podat připomínku k metropolitnímu plánu. Já kliknu na tlačítko hned nahoře. Podat připomínku je možné zde. Tady se mi nabízí možnost přihlášení do portálu Pražana, kde mám dvě hlavní možnosti. Přes elektronickou nebo bankovní identitu, což je moje volba, nebo prostřednictvím datové schránky, což budou častěji využívat podnikatelské subjekty. Toto využije nejspíš můj otec, protože je podnikatel a má datovou schránku již založenou. Pokud by se vám přihlášení nedařilo, návody, jak postupovat, najdete zde. No a nyní jsem už úspěšně přihlášena do samotné aplikace a mohu se tak pustit do práce. Po přihlášení vidím své osobní údaje, které zkontroluji. Zbývá doplnit e-mailovou adresu a dobrovolně i telefonní číslo. Po případě zaškrtnout políčko přihlášený zastupuje připomínkujícího. Pokud chci zastupovat například svoji babičku, zaškrtnu políčko fyzická osoba a vyplním požadované údaje. Nesmím zapomenout přiložit plnou moc či sken nějakého dokladu, ze kterého je patrné, že mohu danou osobu či firmu zastupovat. Já nikoho nezastupuji, takže rovnou kliknu na tlačítko Pokračovat. A nyní mohu začít pracovat na své první připomínce, kterou vytvořím jednoduše v 5 krocích. Aplikace mne všemi kroky provede. Nejprve zvolím typ své připomínky. Jako základní možnost je podat právě připomínku. Druhou možností je podat námitku. Ale to se týká především majitelů dotčených pozemků nebo staveb, kteří toto vlastnictví musí následně odůvodnit. A to tak, že v dalších krocích uvedou, jakého pozemku či stavby jsou vlastníkem. Mohou pak i přiložit výpis z katastru pro usnadnění kontroly. Zásadní připomínka je vyčleněna pro městské části a běžného občana se netýká. Následuje stisknutí tlačítka Uložit a pokračovat. A už jsem ve druhé části, kde zvolím, co vlastně chci v metropolitním plánu připomínkovat, respektive jakou jeho část. Mám 4 možnosti, z nichž nejběžnější je ta první, ve které se budu vyjadřovat na základě mapového podkladu k výkresům. A v mapách se já rozhodně nestratím. Zde se snadno vyhledávají konkrétní parcely a stavby a připadá mi to nejsrozumitelnější. V textové části se zadávají připomínky k obecným textům a regulativům v rámci závazné textové části metropolitního plánu. Zde bychom mohli připomínkovat konkrétní znění textu, jednotlivé články i obecně nějaká koncepční ustanovení. Další možností je připomínkování tzv. Krycích listů lokalit. Pokud by se moje připomínka týkala cílových charakterů jednotlivých lokalit metropolitního plánu. Pokud mi nebude vyhovovat ani jedna z možností, mohu zvolit kolonku Jiné. To se ale moc často nestává. Následuje třetí krok, ve kterém svoji připomínku lokalizuji a umístím. To je to nejdůležitější. Vybrala jsem si první možnost, grafická část, výkresy. Doporučuji přepnout zobrazení mapy na celou obrazovku. V levé části se objeví výběr možného výkresu jako podkladu, na který koukám. Mohu volit i jeho průhlednost. V levé spodní části obrazovky pak přepínám, pokud chci pod výkresem vidět třeba názvy ulic. To mi umožní základní mapa anebo letecký pohled, kde zase jasně vidím parky a domy v ulicích. A teď to zásadní. V pravé části obrazovky vidím výběr možností pro umístění mojí připomínky. Mám hned 5 variant, ze kterých mohu vybrat a já vám ve stručnosti povím, která možnost je pro mě ideální a v jakém případě. Důležité je, že mohu vybrat jen jednu z variant. Aplikace mi neumožní zadat mou připomínku více způsoby zároveň. První možností je zadat konkrétní parcelu, takže mohu kliknout přímo do mapy na moji vybranou parcelu, nebo mohu vyhledat jakoukoliv parcelu v Praze zde, vpravo na obrazovce. Parcel mohu samozřejmě vybrat i více, pokud je moje připomínka ke všem parcelám stejná. Druhou možností je vyhledat a zadat konkrétní prvek ve výkresu, který je metropolitním plánem navrhován.
Takže když kliknu třeba na tento park na Smíchově, vidím, že aplikace nalezla jen jeden možný prvek, který mohu připomínkovat. Pokud aplikace žádný prvek nenašla, musím zvolit jiný způsob lokalizace mojí připomínky, například přes parcelu. Což jsem vám ukazovala před okamžikem, nebo nakreslením vlastní plochy, k čemu se dostaneme za chvilku. Třetí variantou je možnost navázat připomínku k celé lokalitě. To bych zvolila, pokud bych chtěla připomínkovat například celé vinohrady, tedy vlastnosti a regulativy společné pro celé toto území. To jest název lokality, její funkční využití, strukturu nebo vymezení. Další možností je připomínkovat konkrétní čtverečky výškové regulace, které uvádějí počty podlaží. Samozřejmě těchto čtverců mohu zvolit i více klikáním do mapy. A jako u všech zbylých možností, to, co jsem již vybrala, mohu postupně či naráz z výběru odstranit. No a pokud by mi nevyhovovala ani jedna z těchto variant, mohu si sama zakreslit oblast, které se moje připomínka týká. Za pomoci levého tlačítka myši vytvořím vlastní oblast, která mne zajímá. Dvojklikem levého tlačítka tvar oblasti uzavřu. To je právě vhodné pro ty z vás, kteří chtějí něco konkrétního nově či jinak vymezit nebo doplnit do návrhu metropolitního plánu, ať už je to nový park, zastavitelná plocha či jen pěší propojení. Já osobně vyberu parcelu proti našemu domovu a stisknu opět tlačítko uložit a pokračovat. V následném kroku pak napíšu samotný text mé připomínky, tedy stručně a jasně popíšu, co chci v metropolitním plánu změnit, doplnit, upravit. Já na vybrané parcele chci raději školku než nový park. Přeci jen parku máme v okolí mnoho, ale školku máme daleko. Druhé pole je nepovinné a sem mohu napsat odůvodnění své připomínky a vysvětlit, proč to tak chci. Ale nemusím, proto nechám svoji připomínku bez odůvodnění. Já myslím, že to bude magistrátu celku jasné. Zde mohu vložit i nějakou přílohu. Můj požadavek je však tak dostatečně výstižný, že žádné další přílohy nepotřebuje. Kdybych měla připomínek víc, pro lepší orientaci svoji připomínku mohu rovnou nějak pojmenovat. V závěrečném kroku vidím shrnutí své připomínky. Vždy se mohu vrátit zpět do jednotlivých kroků, třeba i klikáním přímo na nadpis daného kroku a svoji připomínku doplnit nebo opravit. Po uložení vidím svoji hlavní obrazovku, kde jsou zobrazeny všechny moje připomínky. A zde mohu velmi jednoduše přidat další nebo opravit ty stávající. Nebojte, aplikace vždy vše ukládá a tak se můžete kdykoliv ke své rozpracované práci vrátit, i když počítač či prohlížeč zavřete. Stačí se pak jen vždy znova přihlásit. A teď pozor, zatím se ještě nic neposlalo. Až budu mít vše nachystáno, a to musím stihnout do 30.6.2022, musím ještě dokončit svoji práci. Po kontrole všech svých připomínek tedy kliknu na tlačítko Pokračovat k závěrečnému odeslání. Vyskočí na mě hláška, že budu opět přesměrována na portál Pražana a může se stát, že to po mně bude chtít znovu přihlášení. Na úplný závěr se mě aplikace zeptá, zda mám připomínku odeslat. Potvrzuji a odesílám. Stejně jako bych svoji připomínku sepsanou na papíře odnesla osobně do podatelny magistrátu. Ale proč bych to dělala, když je pro mě rychlejší tento způsob doručení, který mě navíc jako průvodce provedl vším, abych na nic nezapomněla. Tím jsem u konce. A ještě si mohu pro jistotu zkontrolovat, že se vše řádně odeslalo, a to přímo na portálu Pražana v sekci Moje město, moje podání. Tam najdu PDF mých připomínek ke stažení a taky potvrzení o odeslání, takzvanou doložku o digitálním úkonu. Nebo to najdu přímo ve své datové schránce, pokud jsem se přihlašovala přes ní. Vidíte, je to jednoduché a zabere to jen pár minut.